Tak dneska se pustím do výměny motorku v pilce. V minulých videích jsem říkal proč, že už sotva řeže. Takže přišel motorek a přišel i ten bimetal. No. Takže to je potřeba vyměnit. No a z nářadí tady mám. Je potřeba ještě desítka oříšek, Torx T9, tyhle velikosti, zesady. No a že jsem pohodlnej, tak budu povolovat šroubečky, utahovat ne, to bych ho mohl strhnout, ale povolovat šroubky budu šroubovákem, akušroubovákem. Jinak stačí úplně takovýhle šroubovák a sada jemnějších bitů. A ono mám takový tušení, že tenhle ten Torx je i tahle velikost je už i v klasických bitech. V těch větších. No. A to je všecko, co je potřeba. Tak se do toho dáme. Takže nejdřív vyjmu řetěz. Tak vylez. Možná, že to ani nebylo potřeba. A teď povolím tady těch 8 šroubků. Musí být delší Torx, protože tady na tyhle ty straně je to hodně hluboko. Takhle. A jedem. Ne, to je ten větší. Tohle to. Tam byl nějak řádně posazený. Tak, 2, 4, 6, 7, ještě je tady někde jeden. Jo, tady. Ne. Moc tu nevidím. No. Dáme kryt z tyhle strany motoru, všecko zůstane uvnitř.
A teď tady je černá tečka a červená tečka. Červená tečka by měl být plus a černá minus a je to opačně. Takže na červenou tečku je černej a na černou tečku je červenej. Takže je to tady kvůli otáčkám nebo točení, je to tady prohozený na motoru. To si budem pamatovat. No a tady z tyhle strany je vidět ten bimetal zasunutý. Já jsem ho tam nalepil, utěsnil, takže to budu muset tak, tady je že to je ve vypínači na šroubky, ne přiletovaný, tady je. Ne. Tak to budu muset uštípnout a naletovat a smršťovačkou božírkou izolovat. No, motor je odletovaný, drátky jsou pryč, tak teď povolit držák toho motorku. Zase, torxy, jeden, druhý, třetí a tady čtvrtý. Takže ty povolím. Tak musím si to dát bokem, protože jedny šroubky jsou delší toho pláště a tady jsou kratší. Takže motorek vytáhnu a vypadá to takhle. Ještě vemu trochu vazelíny a máznu tady to ozubení. Tak, vazelína. Mám to přes ruku, blbě. Tak. Tak a teď tuhle díru ještě vymáznu celou vazelínou. Napěchuju tam do toho řádně vazelíny. No, tak a teď na tom motorku jsou ještě tady dva křížové šrouby. Tak, kde mám nějaký křížový větší? Tak zapamatuju si, tady se musím podívat, kde je červený čudlík, takže červený čudlík bude vpravo.
červená značka. Červená značka na motorku vpravo. Aby se mě pak neskřížily dráty, aby vůbec stačily. Tak, jeden šroubek. Druhý šroubek. Tak, tečka červená. Tečka červená. Tak, starý motorek, díval jsem se na něj, už má pěkně uhlíky světý. Tak, našroubujeme, přichytíme nový motorek. Odkaz na ten motorek a na ten bimetal dám do komentáře pod video. Tak. A je utaženo. Tak, zase vrátíme na místo. Ne, o kousek dál. Tady. Tak a u těch plastových šroubků je dobrý nejdřív točit doleva, až cvakne, aby se nevyřezával nový závit. Aby to zapadlo do toho starého původního závitu vyříznutého a pak utáhnout. Je to znát, že to jemně lupne a hned utáhnout. Teď to luplo a utáhnu. Jinak bych vyřezával nový závit. Luplo, utáhnu. Luplo, no a jde to zašroubovat krásně. Je cítit, že prostě nevyřezávám ten závit nově. Teď to luplo. Tak, utáhnem. Ne zase až úplně krutou silou, jinak v tom plastu by se to strhlo. No a tím je motor vyměněný. Tak jsem tady dal takové vložky, aby to drželo. No, plus. Tady byl plus na mínusu. Tak. No a teď budu muset vyštípnout ten bimetal. Ten pak přijde sem zasunout. Můžu ho zrovna vytěsnit tímhle tím, aby tady je takhle volně posazený, takže nepředává až tak dobře teplotu. Tak, nasunu tam kousičky gumy, aby to takové gumové pěny, aby to drželo. No a už je to dobrý. Takže při
přiletováno. Tady smršťovačka od vypínače na ten bimetal. Tak složit. Tak. No, chytnu jenom na dva šroubky. Jeden nahoře, jeden dole, abych vyzkoušel, jestli jsou správné otáčky. Musím povolit. Takže řetěz je zpátky. Taky ne až moc krutě, všecko je to plast. Teď řetěz dotáhnout. Mohlo být. Tak, dotáhneme. No. Dáme baterii a děj se vůle boží. No, a točí se správně. Takže motor je vyměněný. Tak jdeme zkusit říznout. Tak, když to půjde, tak 6 cm a jinak tady takovouhle větličku zkusíme. No, to je jiný kafe. Tak zkusíme tenhle velký. Paráda, už se nezastavuje. Takže výměna motoru a výměna bimetalu a jede jak nová. No, ale je vidět, jak komutátor jiskří prostě.
No, je to uhlíková pila. Tohle budu používat na menší větvičky doma. A tu bezkartáčovou budu vozit do lesa na větší kusy a na tvrdší dřevo. No ale funguje, prostě už je v pohodě. Vydržela rok a půl a za rok a půl ta výměna motoru, času to moc nebylo. Je to hotový tak za půl hodiny, za tři čtvrtě. A cena necelých 500. Ten motor jsem se díval, tak stál asi 198 korun, 200 korun poštovný, takže 400 plus 100 bimetal, tak 500, necelých malinko pod 500, nějak jsem to napočítal, stojí ta oprava, ta výměna motorku a toho bimetalu. A než kupovat novou pilku, tak to je lepší objednat. Jak jsem říkal, dám vám odkaz na ten motor a na ten bimetal. Jo, k tomu bimetalu ještě. Díval jsem se a v jiných některých typech těch pilek ten bimetal vůbec není. Takže kdybyste nakrásně chtěli ten motor měnit, tak se nejdřív podívejte, jestli vevnitř ten bimetal je, abyste to zbytečně nekupovali. Protože u některých opravdu jsou dráty přímo na vypínač. Od motoru přímo na vypínač. Bez bimetalu. No ale ten bimetal je šikovný, protože jistí ten motor proti spálení. Ten motor, soused si koupil tuhle tu pilu, trošku asi tam nemá ten bimetal, trošku na to zatlačil krutějc a motor mu odešel hnedka. No, je opraveno. Tak díky za pozornost na pilku. Není co dodat. Tak čau, zase příště. No, už se slítávají zas. Na oběd. Tak zdravím, zimní idylka v pátek 16. prosince 2022. Tak to zase zdokumentujeme, kolik bylo sněhu letos. No, paráda. Banda vrabčáků naše čekají, až vypadnou, aby mohli na pšenici. No, pěkná zima.
nebo pěkně nasněženo. A zrzinka jde, tak poběž ty. Tak tady formuju články NIMH. Objednal jsem je v Lidlu, protože už mi docházejí. Už mají některý hodně malou kapacitu. Takže jak je koupím, tak je hodím do nabíječek a dám jim nabíjení přes deltu. To znamená, že když je tam ještě rozdíl z posledního nabíjení, s předposledním nabíjením, je tam rozdíl v napětí nebo v kapacitě, tak se to znovu zapne, dokud se nenaformujou úplně do nejlepšího stavu nabití. A tohle je solární rozvod. Tady nahoře je měnič na 220. Tím nabíjím Lion články tadyhle. No, tady je osvětlení a všechno možný. Tady je napájený Wi-Fi nahoře, co mám. No, tady je regulátor z větrné elektrárny. No, a tady jsou různé nabíječky. Na vysílačky,